Jmenuji se Zdeněk Strakoš a pracuji v oblasti matematiky, přesně řečeno v oblasti výpočtové matematiky. Taková zvláštní disciplína, kde jsou vlastně smíchané dvě věci. Jednak matematika, což je taková disciplína sama sobě blízká filozofii, a jednak ty počítače, což je věc technologická. Co je velmi důležité, aby se ta oblast té matematiky nebrala čistě utilitárně. To znamená, nebrala se tak, že ano, všechno bude sloužit tomu, že teď máme problém a do pozejtří, nejpozději do popozejtří, ten problém musí být vyřešen. Kdyby se brala věda jako účelová věc, to znamená jako řešení konkrétních aplikačních problémů, takže už by to žádná věda nebyla. Proč by zdegenerovala na kuchařku? A bez toho, aby ta věda byla napojena, takové to základní jádro, tak jakkoliv je kuchařka užitečná, tak jako bez toho, že bude napojena na ty základní myšlenky, tak dlouho nevydrží. Žádná. K velkým objevům nikdy, nebo velmi málo kdy, možná došlo tím, že by se řeklo, tak teď se vyřeší tato věc. Došlo k tím na základě prostě takového hledání něčeho, co bylo zajímavé, co bylo fascinující pro ty lidi, kteří to hledali. Najednou vznikl velký objev. Ale ten užitek vedle toho okamžitého je ještě v tom, že se prostě vytváří prostředky pro rozvoj všeho ostatního. Tuhle tu roli matematika musí plnit. Pakliže tohleto nebude pochopeno, tak dojde k velkým škodám. Ale bez toho podhoubí, toho velkého intelektuálního snažení, takového toho tvůrčího aktu, který se těžko dá popsat, který je nevysvětlitelný, řekli bychom, obtížně vysvětlitelný, žádné aplikace nebudou.